Děkuji, že jste mě označil za znalkyni Vajlova díla. Úplně se tak necítím. A po té, co jsem připravovala tento příspěvek, se tak cítím ještě míň, musím přiznat. Protože mám pocit, že jsem opět nalezla nějakou oblast ve Vajlově díle, která je ještě oblastí neoranou a nezhodnocenou. Já jsem svůj příspěvek koncipovala následovně. Nejdřív bych řekla něco stručně ke stavu výzkumu, který v této oblasti je úplně minimální, a pak bych po jednotlivých dekádách vlastně představila aspoň v hrubých rysech tu Vajlovu překladatelskou činnost. My jsme vlastně v dosavadních příspěvcích této konference už o činnosti Jiřího Vajla zaslechli mnohé, o jeho činnosti spisovatelské, novinářské, a já bych právě to portfolio jeho působení rozšířila i tu ráda i oblast překladatelskou. Můj příspěvek v žádném případě neaspiruje na to, aby podal nějaký kompletní přehled Vajlových překladů nebo poskytl jejich podrobnou analýzu. Já doufám, že k tomu ještě dojde, ale spíš se jedná o takový vlastně první takový nástřel, výstřel, o nástin rozsahu toho Vajlova překladatelského díla a vlastně o obrácení pozornosti badatelů i tímto směrem, protože si myslím, že tato činnost je v jeho díle nezanedbatelná. Co se samotného výzkumu týče, vlastně žádná systematická studie nebo studie, která by se Vajlovi překladatelovi systematicky věnovala, neexistuje. On je pouze zmiňován vlastně v různých studiích, které se věnují překladům z ruštiny, zejména z ruštiny, jako tak všeobecně. Vlastně třeba v 30. letech publikoval Bedřich Václavek stať k překladům z ruštiny v letech 20. a 30. Pak vlastně v 50. letech na něj navázal trošku Jiří F. Franěk. Až taková konkrétnější studie nalezneme u Stanislava City, který se zabýval překlady Vladimíra Majakovského do češtiny a tam tedy i už rozebírá a analyzuje právě Vajlovy překlady. Potom tady kolegyně z ústavu Markéta Kytlová vlastně také nastínila část činnosti Vajlovy překladatelské ve své diplomové práci a snad na to naváže i ve své disertační práci. A pak tu máme studii zhruba z roku 2017 od badatelky Hany Hříbkové, která zkoumala Vajlovy překlady z polštiny. Jo, to je také oblast, která možná není úplně známá. No ale co je zcela zásadní pro probádání a zhodnocení Vajlova překladatelského díla, to je zde již mnohokrát zmiňovaná vlastně edice vydání jeho souborných spisů tady pod vedením pana kolegy, pana docenta Špirita. Zejména ty první dva svazky, teď reportáže a stati z let 1920 až 33 a pak reportáže a stati z let 1933 až 37, které zahrnují i přehledy Vajlových časopiseckých překladů a co je teda úplně zcela úžasné, tak i zmínky o jejich ruských originálech, odkud ty překlady pocházejí, čímž se badatelům jako neskutečně ulehčila práce. Já jsem byla úplně unešená, když jsem zjistila, že to existuje. Takže to máme zcela zásadní počin. Jinak většina Vajlových překladů pochází skutečně z ruštiny. K Vajlovu vztahu k ruštině už bylo něco řečeno. Vlastně dostal se k tomuto jazyku během svých studií na Filozofické fakultě v Praze, která zakončil doktorátem. Ještě za studií zřejmě v roce 1922 začal pracovat v tiskovém oddělení sovětského obchodního zastoupení, takzvané sovětské misi v Praze, které se tehdy nacházelo na Žižkově ve Vile Tereze. Sovětský svaz tehdy vlastně neměl v Československu ještě diplomatické zastoupení. Československo uznalo Sovětský svaz de jure až v roce 1924 a ta obchodní mise byla tehdy nejvyšším oficiálním úřadem sovětského Ruska v Československu. A tam vlastně Vajl asi navázal i ty jako důležité kontakty, upevnil si ruštinu a tomu napomohly pak tedy jeho již tři zmiňované cesty do Sovětského svazu, z níž ty v letech 24
24-28 byly jenom krátkodobé, ale až pak v těch 30. letech ten téměř dvouletý nebo dvouletý pobyt, ten sehrál zásadní roli a pak vlastně i ta jeho činnost v tom nakladatelství zahraničních dělníků. A není tedy divu, že ta 30. léta jsou zřejmě na překlady z ruštiny nejproduktivnější. Nyní bych se ale ráda vrátila do let 20., kde už vlastně ty první Vajlovy překlady vycházejí. Jedná se zejména o překlady povídek. K prvním zřejmě patří povídky Remizova. Je to povídka Šátek, která vyšla v roce 1920 v příloze Práva lidu, anebo Soud boží, která vyšla v druhém svazku sborníku Letorosty. A v té době se ale tedy Vajl věnuje zejména překladům básní Vladimíra Majakovského. Vychází Levý pochod, nebo Jdeme, kdo jste, Moje řeč na Janovské konferenci, nebo Cestoval jsem takhle, Prolog k mysterii, Buf, ten je opravdu, ten Majakovský je jeho takovým favoritem překladatelským. Stanislav Cita uvádí, že ten Vajlův překlad Levého pochodu je zřejmě jednak vůbec prvním uveřejněným překladem Majakovského veršu nejen v tehdejším Československu, ale údajně i za hranicemi Sovětského svazu. Ta pohotovost při překládání Majakovského je skutečně pozoruhodné. Pozoruhodná třeba ten překlad tady té básně Moje řeč na Janovské konferenci se objevil v Proletku kulturovních 10 týdnů po uveřejnění originálu, takže to bylo opravdu jako bleskové. Sám Jiří Vajl vlastně své překladatelství vlastní také několikrát reflektoval. Vyjádřil se k němu v článku o prvních překladech ze sovětské literatury, který vyšel v Novém životě, a pak v anketě o překládání, která vyšla v Kmenu. A Jiří Vajl říká, byl to první překlad Majakovského u nás a nebyl to překlad dobrý. Učil jsem se teprve ruštině a Majakovský, jak známo, nepatří k nejlehčím autorům. Čtenář, který by si chtěl srovnat tento překlad s novým překladem Taufrovým, uvidí, že je v básni vynechána jedna řádka. To je řádka, kterou jsem neuměl přeložit. Není-li člověk zrovna Puškinem, nemůže umět v necelých 20 letech dokonale překládat a je nesmyslné mu to vyčítat, jak to činí autor knihy o české poezii let 20. a sovětské poezii. Tady je ta báseň a tam máme tu řádku Kliaču historii zagoním, což je pak u Taufra Zaženeme dějiny klisny, a u Vajla ta řádka zcela chybí. Takže pane profesore Galmiši, nejen vy jste měl nějaké překladatelské potíže, Jiří Vajl na tom byl stejně. Tak. Vajl ve 20. letech vydal zhruba 40, přes 40 časopiseckých překladů, překládal třeba Asejeva, Remizova, Sologuba, Zoščenka, i teoretické stati opravdu. To portfolio bylo velmi pestré. K takovým vlastně rozsáhlejším počinům patří překlad dvou románů na pokračování, což je Pancéřový vlak číslo 1469 Vsevoloda Ivanova, V prolet kultu a Iprit Vsevoloda Ivanova a Viktora Šklovského, který vycházel pak od roku 1929 v tvorbě. Knižně v této době vyšly prózy Vzpomínky na Lva Nikolajeviče Tolstého, které přeložil se Sávou Radskem, pak takový dobrodružný román Konec zapadáku Veniamina Kaverina, anebo takovou historickou novelu Pád Dajru Alexandra Mališkina, která popisuje bitvu vlastně Rudé armády a Bílých o Krym a ty nápisy na těch ruských vlacích. Ten Dajr, to je vlastně starý název pro Krym, a ty nápisy na ruských vojenských vlacích Sem s Dajrem jsou dnes až takové mrazivě aktuální. K jeho překladům z 20. let patří i překlad divadelní hry člena skupiny Serapionovi bratři Lva Lunce. Tato hra byla uvedena v roce 1929 v Osvobozeném divadle. V Rusku ta hra byla zakázána, pokud vím.
K těm překladům z 20. let Jiří Vajl říká, bylo tehdy ponecháno mladé generaci, lidem 19-letým a 20-letým, aby vyšlapali cestu pro překlady nové ruské literatury, aby přemohli všechny překážky, které jí byly kladeny. Připustme, že jsme neměli pro tuto úlohu ani zkušenosti, ani dostatečný rozhled, avšak nová česká literatura, zejména poezie, potřebovala tyto překlady a tak nám nezbývalo nic jiného, než se této úlohy ujmout. Byla tu však ještě jedna velmi vážná překážka. Literatura sovětského Ruska k nám nemohla proniknout i pro závory, které jí byly kladeny. Ve 30. letech, které jsou tedy opravdu velmi produktivní, nalézáme mezi překlady Vajlovými třeba román Na pokračování Žena v arktických pustinách Vladimíra Kantorovičovi, který vycházel v Pestrém týdnu. Z knižních překladů tu máme Vypravování o zemi Pamir Borise Lapina, k němu se ještě vrátím, protože si myslím, že jsem tam objevila pár zajímavých věcí. Dále zcela zásadním počinem bylo vydání sborníku sovětské revoluční poezie, který Vajl sestavil a v němž teda vyšlo i několik překladů těch sovětských autorů, třeba Eduarda Bagrického, Věry Imberové, Vladimíra Lugovského, pak tenhle Výpochod Majakovského vyšel. A další knihou byl takový soubor pros Maxima Gorkého Požár a jiné prózy. K dalším patří třeba román Ivana Mitrofanoviče Ovčarenka Povstání, to je opět z bitvy o Krym. Pak jsou to cestopisné prózy Vladimíra Majakovského Mexiko, New York, Praha a román Malomocní Georgie Šilina. Zde je zajímavé, že ten český překlad vychází v roce 1938 a v té době byl vlastně autor toho románu už po smrti, protože padl za oběť stalinským čistkám a byl v lednu roku 1938 popraven. Ten ruský originál vyšel v roce 1930. Ta 30. léta, zřejmě i díky teda tomu, že on působil v tom nakladatelství v Moskvě, kde se překládala zejména politická literatura, tak i Vajl je autorem několika takových překladů, třeba od Gorkého překladu Vladimír Ilič Lenin, anebo dvousvazkových vzpomínek na Lenina Nadeždy Krupské. Jiří Vajl je také uveden jako někdo, kdo revidoval překlady u celé řady děl. Jako autor těch samotných překladů je tam uváděn Je Svoboda. Já jsem delší dobu pátrala, kdo by to mohl být a zřejmě je to pseudonym Jaroslava Procházky, což byl Vajlův jako part org v tom nakladatelství, čili takový, jako dalo by se dnes říct, asi nadřízený. A jeden čas je to vlastně bývalý generál, právník, dokonce rektor Univerzity Karlovy. Takže otázka je tady toho autorství trošku asi sporná, nakolik se na tom Vajl podílel. Pak tu máme léta 40. a i v nich vycházejí Vajlovy překlady z ruštiny. Velmi hezkým počinem, si myslím, překladatelským byl překlad takové čerty Nikolaje Leskova, která se jmenuje Alexandrit. Ten překlad ale vznikl již před válkou. Sám Jiří Vajl v doslovu uvádí. Leskovova povídka Alexandrit vypravuje o Praze a českém granátu. Je plná lásky k českému národu a symboliky jeho boje. Historii překladu této povídky není bez zajímavosti. Povšiml si ji Vinci Schwarz, když chystal v době okupace sborník o Praze, jak se jevila cizincům. Nebylo pomyšlení, aby byla zařazena do sborníku. Vinci Schwarz ji tedy chtěl vydat i ilegálně jako soukromý tisk. Našel již i tiskaře, který byl ochoten ji tajně vytisknout, ale přišla Heidrichiáda, Vinci Schwarz byl popraven a tak se tedy dostává překlad do rukou českých čtenářů teprve dnes, v roce v něm slavíme výročí slavné revoluce 1848 jako malý příspěvek slovanské družby a slovanského bratrství. Tak to je taková, bych řekla, hezká perlička. Další knihou je román Sergeje Mstislavského Opásán ocelí, to je také jeden text z Asie
A další knihou Rozhovory o řemesle Maxima Gorkého. Jiří Val překládá i v letech 50. a to z polštiny. Vychází ve Věstníku židovských obcí náboženských v Československu vychází 9 básní tematicky tematizujících Shoa, které pochází z polského sborníku, z polské antologie. Pokusím se to polsky přečíst. Pěsní Ujdzie Czalo, antologie Věrši o Židách pod okupacím Německom z roku 1947. Mezi přeloženými básněmi jsou třeba i básně známého básníka z lodžského geta Vladislava Šlengela. A ty byly vlastně v roce 61 znovu vydány ve světové literatuře, ovšem s úpravami, které zřejmě pochází od spoluautora překladu Jana Zábrany. Takže my jsme včera se trošku bavili o spojení Weil Zábrana, tak možná tady je taky zase další spojnice. Ale ty překlady hezky rozebrala kolegyně Hana Hříbková v té své zmiňované studii, takže pokud byste se tím někdo chtěl zabývat dále, tak bych vás asi odkázala na ní. Já bych velmi ráda zmínila ještě několik nepublikovaných překladů. Ve Vajelově fondu v Památníku národního písemnictví se nachází překlad německé povídky Das Brandopfer, která vyšla v roce 1954. Jejím autorem je německý spisovatel a protestantský teolog Albrecht Goes a Jiří Weil ji přeložil jako Oběť zápalná. Myslím si, že je kompletní, tam asi 39 listů, ale vydaná nikdy nebyla. Dále se tam nachází nějaké povídky od Gogola, celé konvoluty básní Bagrického, Bloka, Lermontova, několik básní od Volta Wittmana, což byl Weilův, bych řekla, velmi oblíbený básník. A pak je tam ještě celá složka překladu poezie ruských básnířek. Nevím, jestli Weil měl záměr to vydat, nebo co s tím chtěl dělat. Tedy u překladu básní Anny Achmatovové jako překladatelka uvedena Marie Marčanová. Tam jako není přímo Weil, takže nevím, jestli všechny ty překlady pochází od něj, nebo jestli to je nějaká směska. Já jsem, když jsem připravovala tento příspěvek, tak jsem se i zamýšlela nad tím, jaký vliv mohla mít ta Weilova překladatelská činnost na jeho vlastní tvorbu. Došla jsem k závěru, že jsem asi velký. Jednak, když jsem se podívala na postavy, které Weil ve svých románech vlastně nechává vystupovat nebo povídkách, tak ty postavy téměř nikdy nejsou charakterizovány nějakou fyziognomií, ale pouze prostřednictvím jazyka. My nevíme, jak kdo vypadá, ale jak kdo mluví, víme téměř u každé postavy. Já nevím, tam mluvím nějakou měkkou ruštinou nebo němčinou s přízvukem a já si myslím, že by to mohl být taky nějaký třeba i důsledek toho, když se někdo 40 let intenzivně zabývá jazykem a překládá. Tak je tam taková určitá citlivost na ten jazyk a mohlo se to i promítnout vlastně do té jeho vlastní tvorby. A dále se domnívám, že jsem i objevila třeba zdroj Weilova pseudonymu. Protože v tom románu, nebo vypravování, nebo v tom, to není ani román, toho Borise Lapina Vypravování o zemi Pamír, tam je cestovatel, který teda cestuje, to je nějaký komisař, který tam má, nevím, něco sčítat. Vlastně tím Sovětským svazem dostane se do té střední Asie a do nějakého údolí horského a tam ti obyvatelé, ten jeden zvolá,
Jménem muslimské víry zafňukal Jazgulomet, to je teda ten příslušník toho národa, stojící vpředu, o čtyři přátelé, o Abukare, Umare, Usmare, Hajdare, o národe Vanče, naši dobrodinci. A my máme vlastně pseudonym Jan Hajdar, který je těch několik povídek, že z roku 39 do Lidových novin, vlastně Makanu, taky on ten rukopis nese ten pseudonym Jan Hajdar. A mě to dlouhou dobu hrtalo jako hlavou, kdyby odkud se ten Hajdar vzal, protože to je takové nezvyklé. Takže já jsem jenom trošku hledala. Hajdar je ta čtyři jména, to jsou nějací volení chalífové. A ten čtvrtý, ten Hajdar, je vlastně Ali ibn Abi Talib, což je nějaký zeť Mohamedův, který si vzal za manželku jeho dceru Fátimu a který měl být původně pojmenován Hajdar nebo Asad, což znamená tedy lev. Takže samozřejmě je to spekulace, ale zase si říkám, když teda už to ten Jiří Vajl překládal, tak třeba tady mohla být nějaká inspirace, nějaký zdroj. A pak, jak jsme včera poslouchali o Makanovi, vlastně, a tam je, že ten závěr a tam jsou ti falešní mesiášové a lži proroci. A pak jsem zase si četla to vypravování o zemi Pamír a došla jsem na stranu 49, kde ten vypravěč slyší nějakou pověst, kterou mu vypráví nějaký stařec Šach Kamon, a ten stařec mu vypráví tady o tom Yusuf Ziobekovi a říká, Yusuf Ziobek byl učený vládce, bojovník za islám, vybral si špatné bojovníky, loupeživé fergance, nakonec musel ustoupit, dostal se do Jazgulomu, byl ze všech stran obklíčen, nebylo úniku, seděl na vraném hřebci. To byl jeho jediný přítel, který ho následoval, a pak řekl, národe Jazgulomu, okolnosti mě nutí, abych na čas od vás odešel. V Stambule jsem se naučil umění zůstat i několik měsíců pod vodou, aniž bych musel vyplavat. Avšak já se ještě vrátím a budu vládnout i mezi horali. Amin, Allah Akbar. A potom skočil Yusuf Zio zároveň s koněm do vody a ponořil se ke dnu. Věřili jsme mu a čekali na jeho návrat, ale již se nevrátil. Tak tady máme jako takový motiv, který si myslím, že Jiří Vajl, vlastně ten překlad vyšel v roce 1930, takže si myslím, že tam mohl být nějaký inspirační zdroj jako pro Makanu a pro další. Myslím si, že by stálo určitě za průzkum vlastně Vajl, já nevím, skupina Lev, nakolik vlastně i ty překlady některých textů jako Vajlovi mohly ovlivnit tu jeho vlastní tvorbu. Je otázkou, zdali i mohl mít ten překlad nějaký dopad na jeho osobní život, když Ladislav Štol ve své vzpomínkové proze z bojů na levé frontě uvádí, do Moskvy jsme odjeli v prosinci roku 1934, byl tam také Jiří Vajl, kterého jsme později v Moskvě vyloučili ze strany. Jiří Vajl totiž velmi nedbale přeložil vzpomínky Naděždy Krupské na Lenina. Rudé právo tento překlad přísně zkritizovalo za to, že byl nedbalý a plný nepřesností. Takže uzavřu svůj příspěvek tím, že asi vyvstane víc otázek než odpovědí, ale doufám, že jsem splnila svůj účel a obrátila vaši pozornost tímto směrem.